My král a královna oznamujeme celému světu, že jsme dlouho nemohli mít děti. Ale nakonec se nám přece naše přání a narodila se nám dceruška, které jsme dali jméno Šípková Růženka. Zde je v tomto kočárku. A teď uspořádáme velkou hostinu, na kterou pozveme 6 dobrých svíček. Ale jasná královno, manželko moje, teď mi napadá, že svíček je přece 7. Nepozveš? Jak můžeme pozvat i 7. jasný králi manželi můj, když máme jen 6 talířů? Aha, máš pravdu, pozveme jich jenom 6, takže ty běž pro talíře a rodinu. My jsme ty sudíčky z povolání, my umíme věštit na počkání, my umíme věštit na počkání. Volíme vám jen tak na okraj, z čeho si vaříme věštecký čaj. Čeho si vaříme věštecký čaj? Z arniky, z laskavce, z šafránu, z truskavce. Máte a sasanky, z volty a čekám. Z řízení, z sušičky, z kýřiny, z kopičky. Z mařinky, voné a deřmánku. Z pelenku, z arvínku, z kociánku. A kromě toho se nesmí zapomenout na netřesk, netýkavku, nesno, hadí kořen a jitro celkově. Přejeme dobrý den! Dobrý den, lesničky, sedněte u nás a pojďte. Moment, ještě nezačnete jíst. Mohli byste předpovědět naší dceruště, Šípkové růžence budoucnost. A protože já i můj manžel, jasný král, jsme na to hrozně zvědaví. Zdravosti. Věžbu rozchodíme.
otec, jasný král, dal ostatní všechno, o co bych se mohla píchnout. A v království není ani jedna jediná jeho. A já, třeba že už jsem velké děvče, neumím přišít ani knoflík. A to, jak jistě uznáš nedostatek, když neumíš přišít ani jeden knoflík, jak se chceš dávat? Já jsem svá, sudička. A toto je jeho. Zkus, jak se sije. Není to vůbec těžké, třeba se ani nepíchneš. Au, píchla jsem si. Pochopitelně, proroctví se muselo naplnit. To byla jasná královna z toho, kde si dává žít u Jora a v kredenci má jenom šest. A ještě z toho, celý zámek proste šípový růže. Kelmahle, čarují nějak moc rychle. Toho kouká okna pončeše. Thank you.
Stává malo dětku. V tom stateček zmizel. Syn pokračoval v cestě, ale při práci se mu stala nehoda a musel se vrátit bez dřeva. Druhý den poslala matka do lesa prostředního syna. Po cestě potkává vrátečka. Papče, neměl by mě to vidlo pít. Sama málo dětku. V tom stateček zmizel. Syn pokračoval v cestě, ale při práci se mu stala nehoda a musel se vrátit bez dřeva. Třetí den poslala matka do lesa nejmladšího syna. Po cestě potkává stařečka. Chlapče, neměl bys mě to vidlo a pití. Od toho nemám, ale rád se rozdělím, dědečku. Máš dobré srdce, já ti jdem do toho. Dědeček zmizel a mladík poslechl jeho radu. V pařezu stromu byla ukryta zlatá husa se zlatým peří. To nemůžu rozdělit, taková nádhera. Mladík se rozhodl, že odnese husu do královského města. V tom městě žil král, který prohlásil. Kdo rozvese moji dceru, dostane jí za ženu. Tak mladík vyrazil k městu i s husou. U hostince ho uviděli tři sestry. Je, to je krása, dej mi její peříčko. Ale jen se husy dotkla, přilepila se. Au, jau, nemůžu se pustit. Když ji chtěli sestry odtrhnout, přilepili se taky. Mladík se na nic ohlížel a pokračoval v cestě. Kostela ho stál farář s hrobníkem. Taková ostura, děvčata běhají za mnou. Chytil děvče za sukni a už byl přilepen. Hrobník chtěl faráře pomoci, ale přilepil se také. Po cestě do královského města potkali ještě další. Co se stalo, to už víme. A tak došel mladík do města i se zástupem nelepem. Rozruch přilákal i krále s princeznou. Co se tam děje? Ha, to je ale podívaná. Dcero si zase veselá a já taky, bude zvadná. Pán předal mladík husu princeznou.